Zdravím dámy a pánové a srdečně vás vítám všechny na startu nové sezóny. Třetí sezóna v F1 už, utíká to šíleně a čtvrtá celkově i včetně F2 v rámci této mé kariéry. Začíná nám to, pokračujeme v Alpinu a mohla by to být velice zajímavá, možná ta nejlepší sezóna zatím v rámci této kariéry. Máme se na co těšit. Spousta novinek, zajímavostí, pokud jste zmeškali speciální předsezónní díl, tak to omrkněte, tam se dozvíte vše potřebné, odhalení vzhledu vozu, nové týmy, přestupy jezdecké, vývoj týmu v rámci jakoby součástek a továrny, statistiky, všechno se tam dozvíte, pokud jste neviděli tedy, tak mrkněte. No a my už teď na to vletíme, předsezónní příprava je v podstatě za námi, zbývá nám pouhých pár dnů a odstartujeme tedy novou sezonu v Bahrajnu a uvidíme, jak to zvládneme. Všechny vás tady zdravím, vítám, díky moc předem za pozornost. Děkuji každému, kdo videu hodí like, díky moc. Vítám také nové odběratele, podle statistik skoro polovina diváků, která pravidelně sleduje má videa, nemá ještě ani odběr. Byl bych vděčný, pokud byste těch pár sekund tomu obětovali a klikli na odběr, strašně tím pomůžete mě a mé tvorbě a nic vás to nestojí, takže taková vzájemná pomoc. Děkuji vám všem. No a teď už nebudu zdržovat, vletíme na to. Jak vidíte, máme pár dnů a co je na tom nejzásadnějšího a nejdůležitějšího, je, že tým nezahálí a budeme mít dokončený upgrade továrny, co se motoru týče na spec 3 úroveň, což nám odemkne další balík upgradeů na vůz, který budeme moci tedy nahodit. Takže důležitá věc a musíme v tom vývoji pokračovat, ať se udržíme na špici s ostatními top týmy. All right. Welcome to the new season. I think we've done a pretty good job protecting our development gains through the regs change. So taky si myslím. But get out there and let us know how it feels. Tak je to tady. Odcestovali jsme. Jsme připraveni na první závodní víkend nové sezóny, tak držte palce. Tak dámy a pánové, konečně se za malý moment dočkáme. Na ostro odstartujeme, začíná nám kvalifikace na první velkou cenu této sezóny. Tréninky vypadaly zajímavě všelijak. Střídalo se to tam, míchalo se to tam. Každý na jiných pneumatikách, na jiných směsích, takže uvidíme za chvíli, no. Držte palce. Tohle bude určitě zlepšení, ale otázka je jak zásadní. Poskočení na 6. místo, Perez zatím na čele. Tak nakonec 6. a 10. místo, vypadá to dost napěchovaně a vyrovnaně. Ocon poskočil, Norris tedy první. Bottas, premiéra Audi, 7. místo, ale jeho týmového kolegu tu nikde nevidím. Oscar Piastri zaostal v Q1 za svým týmovým kolegou při své premiéře taktéž. Ale postupuje a uvidíme, co v Q2 končí, tedy Stroll, Zhou, Latifi, Magnussen a Tsunoda. Takže pro Audi 50 na 50, Bottas velice dobře, Zhou bída, ale bída. I Zhou na 17. místě ztratil pouhou vteřinu na nejrychlejšího Norrise, takže vypadá to zatím vyrovnaně. Q2 je v plném proudu, Leclerc, Bottas, Gasly na čele. Sklápím křídlo a budu v cíli na 4. pozici, Ocon 8. Ajajajajajajajaj. Tak je to 11. místo a konec kvalifikaci. Vypadalo to do poslední chviličky, že to udržím, ale nakonec se to nepovedlo. Jako i kdyby nedošlo k tomu spinu, tak už by to zlepšení pravděpodobně nebylo, protože já jsem bych nestihl zajet do boxu, takže jsem musel pokračovat, ale už jsem měl málo baterie a ty pneumatiky už taky nebyly v ideálním stavu, takže asi bych to neposkládal. Každopádně Ocon natěsno postupuje, Hamilton končí, Schumacher končí, Piastri končí ve své premiéře tady v Q2, Bottas třetí, Albon druhý, ty vole, tak Audi a BMW vystrkují růžky v Q2, teda pouze část jejich týmu.
No a Schwarzman taktéž končí, no tak uvidíme. Držme palce v Q3 Okonovi, uvidíme, co závod a závodní tempo, jako kdybych to poskládal dohromady, byl bych o pár pozic výše, takže jede se s tím vozem zatím dobře, pohoda, akorát prostě jsem to neposkládal. Pojďme na závod. Months of rumor and speculation all come to an end today as we return to racing for the opening event of what promises to be an enthralling season. Welcome along then to round one of this year's Formula One World Championship. We'll be racing around 3.36 miles of the magnificent Bahrain International Circuit today. Keep an eye out for drivers locking the front left down into the tricky braking zone of turn 10. It's time to see how our drivers are stacking up after. Tak jak to dopadlo v závěrečné části kvalifikace, tedy už bez mé účasti, Norris pole position na start sezóny. Perez za ním. Vidíme, co druhá řada a kde bude Ocon, Verstappen, Leclerc, Russell, Ricardo. Albon, Bottas 7., 8. místo a Ocon tam nebyl? Penalizace Okona v prvním závodě? Dobrá tedy. Gautifi 16. Magnussen, Tsunoda, Zhou a Mick Schumacher. I Zhou oba také penalizace. U těch vzadu se to dá třeba ještě jakž takž pochopit. Ale u Okona je to trošku záhada. Vám, že to není nějaká nepříjemná předzvěst věcí příští. Jsem zvědav na strategie. Oba na opačném konci skoro. No a tady naše mašina. Takže o pár příček nahoře. Nečekal jsem tedy, ale budiš. Takže se pojďme podívat, jak to bude vypadat, co se strategie týče. Měli bychom to zvládnout s použitím měkčích sad. Červená, žlutá. Já bych to prohodil. Začal bych žlutou a pak bychom přezuli na červenou. Ale zase pokud to opotřebení bude vyšší, tak z červené bych mohl na bílou v případě potřeby, když budu začínat na žluté, tak už prostě potom bílá by byl průser. Ale já myslím, že by to mělo být snad OK. Takže pojďme to prohodit. Zkusíme tady takto. A uvidíme. Držte palce, dámy a pánové. První závod sezóny nám za malou chvíli startuje. Tak první polovina na žlutý a za mnou Hamilton je první s červenýma. Ocon má také žluté ještě, Piastri a pár dalších na červený. Takže je to zajímavě promícháno. Předpokládám, že všichni pojedou na jednu zastávku, ale nechejme se překvapit. Nečekal jsem Albona před Bottasem. BMWčko na to duplo. Myslel jsem, že Audi bude na tom ochlubí lépe, ale uvidíme, co v samotném závodě. Jde se na to. Tak můžeme začít. Červená světla se rozsvěcují, budeme startovat, vše je připraveno na start nové sezóny a je to tady, závod byl zahájen, vyrážíme kupředu. Velká cena Bahrajnu je v plném proudu. Start nebyl nejhorší, ale na červených pneumatikách tam dobře odstartoval Mercedes. Já se tady pokusím někde najít místečko. Drobný kontakt. Jestli na červených teďka skvěle odstartovali. Trošku jsem se propadl. Norris si udržel první místo a vepředu se nám tam bojuje, to tam zkusím, neskusím to tam, nestihnu to tam poslat, Piastri mu. Tady je celá řada soubojů před námi. To je Bottas, který se taktéž propadl na těch žlutých pneumatikách, zkusím útok. Dvojitý útok. Zjevilo se tam místečko. Bottas si to ale dobře hlídá.
pozor, máme tu žluté vajkaté! Mercedes v problémech! To je pravděpodobně Russell, který tam byl v průseru a teďka za mnou Piastri, který je připraven na útok. Stále žluté vlajky. Russell pokračuje, to vypadá. Nebylo to nic fatálního. Teď se potřebuju docvaknout rychle na jezdce přede mnou. Hamilton se na těch červených prodral už na 6. místo, Albon 5. A kde pak máme Okona, ten je 14. Norris výrazně ujel, tam musel využít nějakých soubojů ostatních jezdců, protože takovýto náskok během prvního kola přirozenou cestou pochybuju, že by získal. Oh, teď to tam smíklo. Oh, útok zezadu. Teď mi to tam na brzdy chtěl poslat Piastri, málem mu to vyšlo. A Bottasovi to přede mnou smíklo na tom obrubníku. Zatím je to před náma naštosované. Takový had dlouhý. Kromě teda Norrise, který začíná skvěle. Ou, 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 chybička v mém podání. Tady jsem byl hodně blízko za Bottasem v té nepříjemné brzdné zóně. Skopečka do zatáčky. A vzadu tam nastal další problém. Tak tam se dějí věci teďka a je to definitivní konec Russella a máme tu safety car. Máme tu safety car, dámy a pánové. Což pro nás... no, nic neznamená. Možná pro jezdce s červenýma nějaká změna, ale asi ani to ne. To je opravdu brzký safety car. A je to Russell, který tam byl znovu v problémech. A odstupuje tedy ze závodu. Před námi ještě celý závod, vypadá to, že nikdo asi do boxu nepojede, leda, že by tam měl někdo nějakou nutnost opravy. Ale vypadá to, že zatím asi ne. No a je to tady, dámy a pánové, zelené vlajky, závod byl restartován. Trošku mezírka přede mnou a bude se jí chtít pokusit využít Piastri. Oh, smyk drobný. Bottas se tam prodral kupředu, poslal tam divebomb a získal tam pár pozic. Norris se propadl a tady před námi bitva. Pozor, pozor, kontakt někde, průser. Tam se to zaštosovalo. Kevin Magnussen končí, tak tam je teďka řežba. Vypadá to, že nebude safety car. Posunul jsem se na 3. místo, Albon 2. Tam byla velká havárie, ve které i Valtteri Bottas, který odstupuje ze závodu. Tak máme mega úmrtnost. Sotva jsme odstartovali. Já se musím co nejrychleji chytnout Albona, než bude možnost využívat DRS. A další safety car, Robert Schwarzman končí. Albon má nějaké problémy s vozem. Tak to se nám dějí věci, dámy a pánové. Tady už bych možná měl uvažovat o přezutí na bílé pneumatiky. My máme do boxu... kdy? Za 14-15 kol. V 18. až 24. kole. Perez v boxech. Tak to je masakr. To je masakr, co se nám děje tady na startu nové sezóny. 4 jezdci už jsou mimo hru. Jeden z nich je velice dobře jedoucí Bottas, který byl vepředu. Do boxu zamířila celá řada jezdců. Takže by toho přece jenom zkusili využít, no, s těma červenýma určitě. Někteří možná kvůli oprav, protože tam to byla opravdu mela. No, tak... wow!
Je to tady, dámy a pánové, budeme tady mít další restart. Všichni jsme sjetí dohromady a můžeme znovu pokračovat. Opatrně teď vychytat ten správný okamžik a jde se na to. Dobrá práce. Jakmile jsem vyjel z toho závětrného pytle a BMWčko ho naopak použilo od Verstappena, tak jsem ztratil. McLaren je za mnou, Verstappen si pozici tady uhájil. Dva jezdci tam na červených. Ocon to přežil. Je na bílých po pit stopu. Je sice vzadu, ale pokračuje a to je hlavní. Tyhle zvěstila ten povedoucí dvou jezdců, musím se chytit. Se blížíme k té osobě zatáčce, ve které bývají problémy. Tak uvidíme, co nyní. A to je smyk! To je smyk McLarenu, který si tam roztočil a myslím, že sebou chytl svého týmového kolegu. Tak to... Virtuální safety car. Musím upalovat, tak držím tu deltu, ať mi nějak nezdrhnou. Tak McLareny se nám propadly dozadu. Možná budou poškozené. Ano, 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 vím. Nesnad přijít virtuální safety car. Jestli z toho nakonec... Ne, nebude z toho nakonec normální safety car, ale pozor. Teď na to musím dupnout. Dělejte, končete! Uf, to bylo na poslední chvíli natěsno, už mi ta delta klesala. A pořád ne a ne ten virtuální safety car skončit. No ale... ztrácím dost. Bude těžké dohnat. Ale vytvořila se tam díra za námi a jeden z McLarenů tedy zamířil do boxu. Tak. A Albon to má rozjetost fantasticky, sice společně se mnou k tomu přišel jako slepý gout, svým spíše vlivem štěstí. Ale na to se historie neptá, však to znáte. Výsledek je výsledek, ale k výsledku máme ještě 20 kol daleko. Norris byl tím jezdcem, který zamířil do boxu. Ricardo pokračuje. Ocon se posunul na 12. příčku. Vypadá to, že Verstappen začíná poodjíždět. Já se Albona držím, teďka mu to tam smíklo trošku s vozem. Teďka by to chtělo co nejdříve DRS-ko. My stále máme ještě daleko do pit stopu. Latifi má na červených pneumatikách nejrychlejší kolo. Přiblížil jsem se. On teď nemá slipstream a já zkusím i s baterií se dostat ku předu. Pojďme, sosáme to. Přebírám nejrychlejší kolo. To bude natěsno asi. Máme hlášenou novou strategii. Trošku jsem tam probrzdil. A dobře si to uhlídal Albon. Nevím, co po mně teď chtějí, teď nemám čas jakoby upřímně. Už máme DRS-ko. Jestli jsem viděl dobře, tak chtěli nechat strategii, akorát jí protáhnout o jedno kolo později. Tím, že jsme pošetřili ty žluté. Nechal jsem to zatím tak. No, čím více se spolu budeme prát, tím snadnější to bude pro Verstappena. Co za náma? Oba vozy Ferrari, Leclerc a Piastri. Opatrně, opatrně, opatrně. Mám DRS-ko, baterii, slipstream. Tohle nemůže Albon dlouho vydržet. To bylo naivní to tady zkoušet. Měl jsem si počkat ještě pomalit a počkat za ním na cílovku. Jakou máme rezervu na ty vozy Ferrari? Docela slušnou. Kde je tady detekční zóna? Počkáme si. Albon jde do defenzívy. Tohle už by neměl být problém, společně s DRS-kem jsem těsně za ním navíc. Pojďme.
Míším ze stopy. Tenhle útok už by měl vyjít. Povede se. O, on tohle nevzdává. Ale přežiju to. Přežiju to alespoň pro zatím, co teď ale tahle rychlá sekce. Pojďme raději si pokryt vnitřek. To nebyl ideální průjezd. Ale je to dobrý. Je to definitivně moje. Tak se dostávám na druhou pozici. Ty vole! Albon to tam zkusil zvnějšku, smyk. Teď tady budem vedle sebe. Myslel jsem, že to probrzdí, jak to tam pustil, že se s ním prokřížím. A switchbackem si ho smrsknu zpátky, ale ten prasák to zvládnul dobře. Krásný útok od Albona. Ale to nahrává jezdcům Ferrari, kteří se blíží, už je vidím ve zpětném začátku. Tyhle naše bojůvky. Kde je Ocon? Ocon je osmý, výborně. Ocon se probíjí na body. A pro mě další šance na útok, tentokrát jsem trošku dál, ale přesto to bude v pohodě stačit podle mě. Tentokrát je Albon do defenzívy na pravou stranu. Tomu ale nepomůže. Bacha. Teď je blíž, ale než minulém kole, tady by mi to mohl zkusit znovu poslat. Hlídám si vnitřek. Útočí! Alex Albon ve svém BMW. Je po mém boku. Tady se ale nevlezeme. To bylo na milimetr. A už jsou tu Ferrari. Tak to je neskutečná premiéra nové sezóny. Naprosto šílený dramatický závod. Ani nedýchám. Stocený až na prdeli. A bojujeme. Všichni jsme na žlutých, ta naše pětice. Latifi na červených se tam prodírá kupředu, ale... No, ty vole, no někteří na těch hardech by mohli vydržet až do cíle možná. To by mohlo být ještě zajímavé, pokud bychom neměli další safety car. A my pojedeme do boxu normálně. Teďka bacha, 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 bacha. Yes! Jsem v detekční zóně za ním, ale budu mít... Takže budu mít DRS-ko, ale... Už jdu před něj teď. Takže budu moc ujet a teďka si na něm smlsnou Ferrari, protože on nemá DRS-ko. Oni budou mít. To je klíčový moment. Verstappen už s velkým náskokem vepředu. Uf. Ještě nejsme ani v půlce závodu. Wow. Pozor na to. Nemůžu ho setřást. A on se znovu dostává kupředu. Ale to od něj nebylo takticky úplně ideální, protože teďka mu to můžu vrátit. Jo, Verstappen se právě dostal do vedení, kámo, já myslím, že už před nějakou dobou. Tady jsem musel zvolnit, abychom se nestřetli. Chyba tam je někdo další ještě, tam je Perez na hardech. A je tu pitstop pro Albona. Na, ty vole, co bude přezouvat, to musí být bílé pneumatiky, podle mě. My máme ještě čas. Tak to je zajímavá změna, nečekaná. Nevím, jestli Ferrari mají DRS nebo ne. V boxech také Leclerc, takže Piastri zůstává, je třetí. Tak v boxech Verstappen z prvního místa. Piastri se za mnou drží. Moje pneumatiky relativně OK. A teď se Piastri přihnal s pomocí DRS-ka slipstreamu. Ještě to tam bude chtít zkusit Perez. Latifi také v boxech. Vidíme, co nazujou ostatní. Já to tam vidím na hardy, podle mě. T
Jsem doufal, že se tady nezamíchám s nimi před pitstopem a nebudu se tady zdržovat. Ale Piastri se docvakla, Piastri vede. Piastri vede závod ve své premiéře ve Ferrari. Okon čtvrtý. Toho by teoreticky ani nemusel čekat pitstop. To vypadá, že by to mohli na těch hardech vydržet do cíle, a to by z Pereze a Okona činilo lídry závodu, i když Okon ztrácí, Perez má náskok, teďka by ho možná potřeboval trošku zbrzdit, aby se Okon dohnal, ale by zase ujel Piastri a Albon na bílých čerství, by toho mohl využít. Ale já budu přezouvat na červené tedy. Pneumatiky, OK, to těch pár kol ještě vydrží určitě. No a válka pokračuje. Dobré brzdy. A krásně zvnějšku mohl tu zatáčku projet lépe. Perez si to hlídá. Budeme ztrácet grip, jak máme hlášeno. Ale vyplatí se to vydržet. Tady byla chyba Piastriho. Teď bych se mohl dostat před něj a nemusel bych být sám. Tam je také Perez za námi a nemá tam kudy. Teďka ho tam trošku skřípl podle mě Piastri. A bitva na špici pokračuje a Okon už se k nám dotáhl a to jsem nebrzdil nikoho nějak úmyslně. Ty vole, tady jsem dlouhý. Člověk chce brzdit později. Ale stačí maličko a poděláte to. Smyk. V 18. bychom měli jet, oni nám předtím hlásili, jak to prodloužím na 19. ale raději, jak se tady z tohoto chumlu zdekuju. Vidíme, kde bych se potom vynořil. Ale hlavně budu mít čerstvé červené. Piastri by mě měl napodobit. Zvolit také červenou. Vidíme, jestli se nepokusí o undercut a nepojede do boxu už v tomto kole. Bylo by to možná dobře. Ne, zůstal, ne, míří do boxu, mám teď volno, ještě mi daroval DRS. On undercut je sice fajn. Ale zase ty červené, nechcete je mít na voze příliš dlouho. Ale mohl by mu to vyjít. Tak pro změnu já jsem se dostal do čela závodu. No a jsem zvědav, jak moc zničené budou mít jestli ty jejich hardy, které nazuli pod safety carem. V podstatě skoro v úvodu závodu. Nebo jestli půjdou taky ještě na červené smíče. Tak, jsme v boxech. Očekávám, že by se měl vynořit někde tam kolem těch BMWček a Ferrari. 10. až 13. místo. Piastri šel na další žluté. Já myslím, že ty červené by to měly zvládnout. A pozor, už se tady řítí. Ty vole, já jsem mu chtěl uhnout a najednou jsem si všiml, že on je vpravo za mnou. Že na to nešel zvnějšku. Tak teď to byl totální chaos na tom výjezdu z boxu. Ale jsem před ním a mám červené pneumatiky, tak to bych jim snad měl ujet. A
Albon dokonce na hardech. Jestli vidím dobře. Špatně jsem se díval. Teďka, pokud jim neujedu, tak to bude špatné. Hamilton přede mnou 4 vteřiny. Ještě tam těch červených není dobré, asi se ještě nezahřáli. No, Perez, Ocon, Gasly, první trojice, Stroll je čtvrtý. žluté vlajky. Lewis Hamilton odstupuje ze závodu, máme dalšího odpadlíka, 15 jezdců zůstává na trati. A Hamilton byl přede mnou. Takže teď tam bude ještě větší díra, protože Hamilton byl, myslím, přímo přede mnou. O pár vteřin. Schumacher se mezi tím dostává před Tsunodu. Oscar Piastri přebírá nejrychlejší kolo. Na těch čerstvých žlutých svíští dobře a má DRS-ko. Já se potřebuji před něj dostat na sekundu. Pak už bych mohl mít... teď mě tady málem sevřel, ale bylo to čisté. Drobná brzda pro brždění. Jsme bok po boku. Tady jste vnitřní strany, nechceš. Málem kontakt, Piastri útočí. Teď mi to zavře. Jasně. Kdybych to tam ponechal, tak jsme v sobě. Tady jsem raději zachoval chladnou hlavu. A smlsnu si ho o chvíli později a za námi se bojuje Albon s Leclerkem. Se tam perou o 10. příčku. To by nám taky mohlo vyhovovat. Krásné souboje, celý závod. Ocon za Perezem, ale daleko celkem, 3 vteřiny. Pojď. Teď. A zdrhám DRS-ko, baterie, všechno. A teď to musí být úplně top kolo. To bude asi nejrychlejší kolo, Piastri mu jsem zdrhl z DRS-ka. Takže cíl splněn. Dle očekávání už bylo na čase. Na těch měkkých čerstvých. To tam rubnout. Vyžímal jsem úplně komplet baterii. Ale stálo to za to, ty vole, pokud nebudu dělat chyby, tak už by mě snad Piastri neměl dotáhnout. Tsunoda přede mnou, nějakých 6 vteřin, 6 kol do cíle. O vteřinu rychlejší kolo než Tsunoda přede mnou, jak vidíte nahoře. Oni tam jsou v takovém vláčku, takže když se tam budou navíc ještě spolu prát a plus ta moje výhoda pneumatik, tak ještě to není ztracené. Teď to byly 2 vteřiny, oni se tam perou. Bohužel špatná zpráva je, že mi odcházejí pneumatiky, jak jsem to hnal kupředu. A ještě nás stále čeká dost kol, což je dobré a zároveň špatné. Tempo se pomaličku trošičku zmírňuje, jak mi čím dál tím víc odcházejí pneumatiky, ale vidíte, že opět tam dochází k soubojům a už bych se měl definitivně přiblížit. To je Tsunoda se Strollem v souboji, kontakt snad i mezi nimi a využil toho Schumacher, který se odpoutal od té skupinky. A už je mám pár kol před cílem. Já mám sice jeté červené, ale oni mají jeté bílé. Tady by ta výhoda pro mě měla být značná, ale musím použít mozek teď. Stále čas do cíle a neutočit za každou cenu v nějakém nesmyslném místě, počkat si. Jo, palivo vydrží. Hlavně když pneumatiky vydrží. Nechal mi tam místečko.
Tady budu mít mega, mega výhodu v přilnavosti v téhle sekci. Pojďme na to, pojďme na to. Jak daleko je Stroll, budu od něho mít DRS-ko, teda Tsunoda. Strola jsem právě rubnul. Ještě tam je za náma Piastri, který jsem myslel, že už je daleko pryč. A nabírá tempo zase a pozor, teďka to bude zpětný útok. Ah, myslel jsem, že tím, jak jsem si nejel do defenzívy, že už ho jakoby odlákám od toho, aby tam nešel doprava a on se tam přesto ještě šikovně zkusil dostat. Ale bohužel už je tady i Piastri, který zatím poraží svého týmového kolegu. Tsunoda toho využívá, Schumacher už nám odjel daleko. A v předposledním kole tady ne, tady ne. Perez první, Ocon druhý, Gasly třetí, tam už to vypadá, že k žádným soubojům nedojde. Tam se vytvořily rozestupy, ale tady to bude ještě brutální. Každý bodík se počítá. Tohle já nemůžu, já teď nemůžu zautočit, tam že Piastri se moc ostýchat nebude. Kdo z nich teď nebude mít DRS, kdo tam byl v té detekční zóně první z té trojičky? Já to DRS mám, nemá ho Stroll, jsme v posledním kole. Neskutečné premiéry čtvrté sezóny, šílená velká cena Bahrajnu. Ještě není konec. Piastri během chvilky získal dvě pozice, já už mám totálně zdevastované pneumatiky. Červené na 50%, to není dobré. Teď ty vole, s baterkou. Česné. Nebyl tam ale kontakt s Mikmálem. Fantastické souboje. A chyba. Chyba. Ty pneumatiky. Tohle už asi nestihnu zpátky. Naštěstí jsem nestratil pozici, Perez zvítězí. Už to klouže, jak vypršelo na těch pneumatikách. Tak už to jenom dovést do cíle, každý bodík se může hodit. Dal jsem do toho všechno. Ale tam v té zatáčce to byl průser. No a máme bednu, protože Esteban Ocon dojede na druhém místě. A Gasly na třetí pozici, taková nečekaná bedna, jsme v cíli, DRS už mi je teď k ničemu. Deváté místo, jsme na bodech, tohle byl totální blázinec. Škoda, Schumacher, dobrý závod. Při tom druhém safety caru jsem měl asi taky jedna ty bílé. Ale kdo ví, jak by to dopadlo, pochopitelně. Po závodě se to snadno říká, ale těch možností tam byla celá řada. Já myslel, že tím, jak jsme ještě daleko od toho pitstopu, že raději si podržím pozici. Pořád budu ještě rychlý na žlutých, potom tam fouknem červené. Navíc mohl kdykoliv přijít ještě nějaký další safety car a tak dále, takže jsem na ty bílé nechtěl. Ale teď, když už víme, jak to vše proběhlo a jak to dopadlo, tak samozřejmě si člověk může říct, že ty bílé by asi možná dopadly lépe. Ale dobrý, krásný závod. Týmově jsme nazbírali krásnou porci bodu. Perez tady vítěz. Ocon, Gasly, druhé, třetí místo. No a Mercedes, který vypadal na jedny z největších favoritů, oba jezdci mimo a nedokončili. Bottas s Audinou, který vypadal silný.
také nedokončil. Ferrari to také moc nevyšlo. No, čeká nás, myslím, parádní sezóna. Tak tady to vidíte, dámy a pánové. Schumacher z 20. místa na 5. příčku, 10 bodů pro Haas. Já teda 3 bodíky díky nejrychlejšímu kolu, tam to bylo jasné, že když budu v posledním stintu na těch čerstvých červených, že to tam půjde. Premiérové body pro BMW Williams, po jejich návratu řekněme. No a Oscar Piastri 7. místo, dvouzástavková strategie, jinak většina na jednu zastávku. Latifi byl v boxech dokonce 3x a málem se dostal na body, takže také dobrá práce od něj. No a tady zbytek jezdců a hromada odpadlíků, Hamilton, Schwarzman, Bottas, Magnussen, Russell, ti všichni závod nedokončili. No a pojďme se podívat na pořadí. Tam toho samozřejmě u jezdců příliš mnoho neuvidíme, protože tady ta tabulka kopíruje výsledky. Ale v poháru konstruktérů Red Bull nazbíral nejvíc bodů. Alfa Tauri druhá, my jsme třetí, Haas čtvrtý. Ferrari, Aston Martin, BMW, McLaren, Audi, Mercedes. No, myslím, že po tomhle divokém závodě ta tabulka nemá úplně vypovídací hodnotu. Ale jsem zvědav, co nám přinesou další závody. Další závody, myslím, Saudská Arábie. To je masakr, trať samé bariéry, to bude masakr. Já tu trať vždycky se na ní těším, ale zároveň netěším. No uvidíme. Pro dnešek je to vše, dámy a pánové, hoďte palec nahoru videu, pokud se vám líbilo, pokud jste se aspoň trošičku bavili. Moc děkuji každému, strašně mi tím pomůžete. Mrkněte do popisku videa, tam najdete nějaké zajímavé odkazy, informace a tak dále, co byste potřebovali vědět. Pokud se stanete odběratelem, děkuji každému. Každý, kdo je odběratel mého kanálu, je borec. A celý rok se vám bude dařit, když dáte odběr. No a klobouk dolů před členy kanálu, protože jim patří ze srdíčka poděkování největší. Bez nich by tento kanál nemohl fungovat. Takže díky a kdo se chce stát členem kanálu, připojit se pod videem. Ale mlčím, loučím se, mějte se krásně, užijte si zbytek dne a příště zase na viděnou. Naslyšenou.